pokročíme k dalšímu bodu, a to je bod číslo 5, a já jenom s chvilku strpení přijdu na něj, a to je schválení veřejnoprávních smluv na poskytování dotací z rozpočtu obce. Tak tady bych to nějakým způsobem moc nekomentoval. A já bych, nebo řeknu asi takto, dobrá, myslivecké sdružení Kostelecký les, návrh dotace 10 000 korun, bylo projednáváno ve finančním výboru. Můžu se jenom zeptat, jestli ty částky, které se objevují v těch smlouvách, odpovídají žádostem, nebo se to nějak krátilo? Odpovídají žádostem, nikde se nic nekrátilo. Takže já bych poprosil návrh technická. V těch smlouvách je nelogičnost datumem. Kdybyste to odroloval na bod římská 2, jo, tam je napsáno v bodě 2, prosím, to musí dojít na 30.12. a v bodě římská 3 bod 2 dotaci předloží do 15.12. To je prostě nelogické. No jasně, ale vyúčtování se musí předložit do 15. ale čerpat se dá do 31. Takže mezi 15. a 31. co vyčerpají, to se nedoloží. Tam prostě je potřeba opravit a skoordinovat ty datumy. Takže do 15. Paní Tomečková chce vyúčtování do 15. kvůli uzávěrce, takže asi tomu se musíme přizpůsobit. Proč to nešlo? Oni už to vyúčtují s tím, že to jako vyúčtování... No to nejde. Prostředky lze použít do 30. listopadu, jako od dneška nebo od února nebo od března, na to je času. Tam můžu technickou jenom, ta akce může proběhnout na 30.12., ale měli by si to ty lidi nakoupit prostě do 15.12. Prohodit ty dvě na ten. Ne, bych neměnil. Zase kvůli vyučování pro paní Tomečkovou. 15. musí být. Si navrhoval, aby tam byly 15.12. by byl stejný návrh. Aby nemusela tu vánoc. Lze použít do 15.12. a vyučtování do 31. Dobře. Takže se tam změní datum, to je u všech těch smluv, takže tam nebude do 31.12., v tom bodě číslo 2 bude tam do 15.12. Já bych to podal návrh, že to využití těch financí bych dal do konce listopadu. Na dobu kratší, protože někdo může mít nějakou fakturaci a než potom, přece když 15. může použít finanční prostředky, 15. to taky vyhrají. 31.12.16 a vyúčtování do 15.12.16. Bude to u všech asi smluv, tak toto připravila paní Tomečková, takže stane se chybička. Takže změní se jenom bod 2.2, bod 3.2 zůstává stejný. Já bych to možná hned v tom zastupitelstvu obce Kostelecku Horešová schvaluje smlouvy, ale takže rozumíme tomu, bude to ve všech smlouvách opravený, to zase není, je to technická záležitost, není to nic vážného. Takže bych poprosil, aby přičetl. No tak já to tam nebudu, do toho usnesení uvádět, že jsme technicky jako změnili tady ty datumy. Jasný, normálně přečteš usnesení. Takže zastupitelstvo obce Kostelec Horešová schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Kostelec Horešová příjemci dotace. Za A. Myslivecké sdružení Kostelecký les 10 000 korun. Tak. Kdo souhlasíte, zvedněte ruku. Takže všichni, 15, děkuji. Další smlouva je pro Teje Sokol Kostelec u Horešova v částce 10 000 korun, takže
návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace v rozpočtu obce Kostelec u Holešova příjemci dotace Tres Sokol Kostelec u Holešova částku 10 000 Kč. Tak, kdo je pro, zvedněte ruku. Takže všichni, 15, děkuji. Další smlouva je SK Moravan Kostelec u Holešova ve výši 110 000 Kč. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Kostelec u Holešova, příjemci dotace SK Moravan Kostelec u Holešova, zapsaný spolek, ve výši 110 000 Kč. Tak to je pro... technický dotaz. V rozpočtu máme, že dostane SK Moravan 300 000 na vybavení toho hřiště, dětského. Takže kdo je pro to, aby SK Moravan Kostelec u Holešova dostal 110 000, vidněte ruku. Tak 15, děkuji. Další smlouva je SDH Kostelec u Holešova ve výši 7 000 Kč. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace v rozpočtu obce Kostelec u Holešova příjemci dotace SDH Kostelec u Holešova ve výši 7 000 Kč. Kdo je pro, zvedněte ruku. Tak děkuji všichni. Teď máme pořadí pátou smlouvu a to je SDH Karlovice ve výši 28 350 Kč. Můžu? Ano. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Kostelec u Holešova příjemci dotace SDH Karlovice ve výši 28 350 Kč. Kdo je pro, zvedněte ruku. Tak 15, děkuji. Další smlouva je Klub vojáků v záloze Kostelec u Holešova ve výši 10 000 Kč. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Kostelec u Holešova příjemci dotace KVZ Kostelec u Holešova ve výši 10 000 Kč. Kdo je pro, zvedněte ruku. Takže všichni, 15. Další je Kosteláň, spolek Kosteláň ve výši 18 000 Kč. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Kostelec u Holešova příjemci dotace Združení nebo jak by to? Zapsaný spolek. Zapsaný Kosteláň, zapsaný spolek ve výši 18 000 Kč. Tak to je, rozvedněte ruku. Všichni, 15. A ještě tady máme Český svaz včelařů, základní organizace Holešov ve výši 2000 Kč, ale jsou to vlastně naši členové včelaři tady, kteří jsou v obci. Takže kdo souhlasíte? Nebo já s částkou 2000 Kč, takže pan... Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Kostelec u Holešova příjemci dotace Český svaz včelařů... spolek základní organizace Holešov 2000 Kč. Kdo je pro, zvedněte ruku. Tak všichni, děkuji. Takže můžeme říci, že smlouvy na poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Kostelec u Holešova byly schváleny v navržené výši.